děti, budu vám předčítat pohádku. Žil jeden jednou lesplayer, co natáčel video a jmenoval se Jiří Žážulko. Ahoj a já vás vítám u druhého dílu z Wormsíku. Dlouho tady nebyli, tak já se na ně vrhnu. A jdeme na to, pořád mám jenom jednou Wormsík. A minule jsem to vyfailil, tak dneska dám zkusím 2, ale zase nic neslibuju, protože můžu zase zemřít. Teďka spadly FPSka, dobrý. Mám doufám vyšší kvalitu, nastavil jsem si to, nevím jestli to bude, nevím jestli to bude HD, ale bude to určitě vyšší kvalita, než jsou ty Mountain Blade. Takže ten vybouchne. Blum. No, takže jdeme dál. Tady vyskočíme. Pustíme to na něj. Jeden díl to nebylo. Kdybych tam stál, tak jsem hodně zraněný. Mě to taky bylo škoda. Ale jedno. Jsme přece vytrvalí wormsíci. Takže mu to dáme na hlavu. Ne, tak jsem to dal vedle. A hop. Máme tamhle centrinku. Takže on spadne, centrinka ho sejme a jdeme dál. Centrinka nám spadla. Ale my jsme to přežili. Teďka Jirko zase nevyfejli, ale zkusíme to samý, co minule. To si odpálí ten klíč. Takže jo. Chápu. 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 Říkám, že chápu. Říkám, že chápu. No, konečně. Minule jsem to udělal trošku nebezpečnější. To uděláme takhle. Doufám, že... Tak. Yes! Jo, zůstal jsem. Potom jsem udělal něco, co bylo trošku odvážné. Trošku, malinko. Hodně, ne, kecam, malinko. Tak jdeme dál. Říkám, že my jdeme dál. Jo, dobrý, jdeme dál. Oh, yes. Aha, už, magnetík Sajerány. Nebo mini. Takže ještě jednu tam chci. Proč to teďka bouchlo? Nevím, ale vypařila se tam ta vodička. Viděli jste to? Viděli? A myslím, že jo. Bouchnul a my jdeme dál. Ne, odejdi, zmetku. Tak jsme se přizabili. Jako v těch, ale zabili jsme jich hodně, takže dobrý. Jsme dobrý. Ne, nejsme. Jsme jenom krokodýlové Dundee. Co můj velký kšanty. No a jdeme na ještě jeden. Až uteklo málo času. Třetí úkol. OK.
A máme ještě 5 minut, takže, nebo ještě možná víc, já nevím. Čekej, já se vám kouknu přesně. Jo, 6-5 minut, no. Tuto kolo úplně miluju, já úplně jsem dobrý na tuto. Nechci si nějak chlubit, ale fakt jsem na tuto dobrý. Ne, aha, tak. Jo, super, hlavně, že poprvé se mi to povedlo, na poprvé. Teď samozřejmě, že ne. Super, jako, já se s tím smířím, no. Jo. Headshot. Tak jo. Fire punch. Takže ohnivá pěstička. Hezky mu to ubralo. Co máme tady? Jo, musíme nějak sejmout tam toho. Jetpack. Já umím lítat, mě to nemusíte vysvětlovat. A letím. Trošku oddálím. Ne. Co to je? Baseball. Akorát. Na druhou stranu. Jú. A bouchni. Ne. Teď to bude kaskadérismus, ale velký. A nejenom padákem, ale prostě mezi tutima. Takže jo, no. Padáme. Jo, Dragon Ball, to je dobrý. Ten dělá přesně... Hojú! Tuto. Co bude teďka? Doufám, že ne teleport. To je srabáctví. Teleport. Nemám rád teleport. Oddálíme. Ať něco taky vidíte. Teleport. Tady jsem zrovna nechtěl. Takhle se teleportujeme. Jsem super rebel. Časík máme ještě. Jo, máme 2 minutky. Takže prut, což je prst, neboli také vidlice prstová. Tak. A my jsme to vyhráli. Takže jo. To bude asi z dnešního dílu možná všechno. Nebo možná ještě dneska vydám wormsíky. Co myslíš, Davide? Jo, nebo ne? Kejvni hlavou. Tak jo, dneska budou ještě wormsíci. David mi řekl, že jo? To je můj kámoš, který mi tady říká čas, všechno možné. Takže ahoj. Tak, dnešní díl končí. Tak nezapomeňte odebírat, dát like a nějaký hezký koment. A pokud tak neuděláte, tak vás sejme Ježíš.